od vás vítězí. Krasta vidva, Víte, a ďábel zneužívá strach. Diabol vykorustuje strach. Víte, to je to. Když člověk se dovede postavit, Když umí vystupit, je určitá hranice, je pevně hranici. A kdy mě to mělo stát život. Na těch, že by mě to kustovalo žitě. Tak jako Juda Makabejský. Tak jako Juda Makabejský.

Vy jste boží bojovníci. Vy boží bojovníci. Má to smysl. To má Život uběhne. Ži a v této historické chvíli. V chvíli, vy vy v zla, v zla, v chvíli. Vy jste povstali. V boji proti tomu systému zla. V proti autogenocidě ukrajinského národa. I křesťanství na Ukrajině. Vy jste se postavili v boji Aby, aby jste zachránili národ. Abyste zachránili křesťanství. Před 1025 no. lety skrze knížete Vladimíra v Kijevě bylo přijato křesťanstvo v souladu s rozumem za moudrim andeligentním uspořádáním celého vesmíru, ale i obyčejné buňky stojí inteligentní vytost. Сучасна віда виwrаттила байки Дарвинової теорії. Теперішня наука якби спохибнила казки Дарвинової теорії. Тресе удружи повзез ідеологічних дугодів. Які тримаються тільки з ідеологічних поглядів. А має негативний вплив на моральне життя. І має негативний вплив на моральне життя. Роско був вигнашений атеїстичним статом. Росія бажалася mm. атеїстичною державою. Теж комунізм суде ще 20 років. Вперше в тому комунізм вирішив. Так, будьте дусені. То будьте No. Tak zrušte povinnou výuku darvinismu. Skasujte obowiązkowe nauczanie darwinowej teorii. Tak skutečně věci jsou proti tomu. Bo vsi e, reči je proti tomu. Okay. Ale ten darwinismus. Ale darwinizm. To není tak jednoduchá věc. Ne je to není do sociální sféry. To přišlo do sociální sféry. Ano. Ano. Přijal to jednak německý filozof Nietzsche. to přijal německý filozof. Který vlastně je takovým duchovním otcem fašismu. Jaký duchovním bátkem fašismu. Ano. O nadlidech, a o podřadných lidech. Darwin ovlivnil i hlavního nacistického ideologa Rosenberga. Darwin i na, na nacistického ideologa Rosenberga. Že to, co činil Hitler s Židy, on pouze důsledně uplatňoval principy Darwinovy teorie čitko principy darvinové teorie a nasledovné darvinové teorie Číně. to je darvinové teorie v Kíně je 100 milionů mrtvých je 100 milionů mrtvých. abyste viděl že to není tak nevinná věc abych byl že to není tak jakas nevinná věc ale to není jenom že to přineslo fyzické oběti. a to je to to že přineslo fyzické žal ale ten darvinismus ale darvinismus

kteří nechtějí věřit Boha. Nechtějí věřit v Boha. No? To je jako, to se jenom to, na to odvolávali. Zláčičky že to vědecký světový významení názor. Citujeme biochemika Michal Behe, který vyvrátil bíjn darwinismus na molekulární úrovni. Na I molekulárnou pokusy v oblasti genetiky ukázaly na fundamentální pomyl Darwinovy teorie. teorie Dnes víme, no. že informace dědičných <coughs> důch. Jsou v molekulách DNA. V, molekulách DNK. v genech Hénach, až je zkaze a že skrze RNA vynáší zakodované poselství ven. Přenosí zašifrované povědomlení na zóně. Program DNA je v genech lidského těla. <laughs> Program DNA v genech lidského těla. Obsahuje všechny charakteristické znaky, vsi, uh, charakterní oznaky, bar, uh, pro vlasy, pro kůži, barvu očí, určuje uspořádání Vyznačají. 206 kostí, 600 svalů, uh, 10, 10 000 sluchových nervů, 2 miliony zrakových nervů, 2 000 000 100 miliard nervových buněk. 100 miliard nervových klitin. 400 miliard krevních tělísek. 400 miliard krevních tělísek. A abychom uvedli některé. My tělky nevěli dejaký. V jedné jediné buňce. V jedné jediné klitince. Činí délka dna. 182 až 213 cm. jediné klitiny dožná denka skladají 182 do 213 cm. Jestli počítáme dvojité nerozložené vlákno. Jak se vrchovat ty podvíny vlákno? To znamená, to znamená, že záznam, ta informace, informace na dna, jaká je v denka, V lidském těle, v těle může dosáhnout k měsíci může dos, může, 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 a na zpátky do měsíce i nazad. Osmkrát. Vysím razy. Jediným logickým vysvětlením. Jediným logickým pojasněním. Je. Je. že za tímto inteligentním dílem za inteligentním stojí, stojí vyšší bytost. Je vyšší Pokud chceme věřit v pohádky Darvina, tak musíme věřit. To musíme věřit. Ale to nemá nic společného s vědou. Ale to, nemá s to je Ideologie, ideologie, která má za cíl má je, demoralizovat lidstvo. Demoralizovat Navíc Darwin, toho Darwin byl současníkem Marxa a Marx. v té době, a v tom časi, to znamená v polovině 19. století, Tedy právě se velmi šířil satanismus. Se satanismus. Tedy také byl výbuch spiritismu. Tedy takož byl rozvětok spiritismu. Tedy také byl odpor proti Bohu. Tedy takož byl takový výtpět proti Bohu. Taková spoura. Taký bunt která se projevila i různýma povstáníma v Evropě a různýma válkami. Už bylo potřeba konečně odzvonit darvinismu. Ať Rusko je prvním národem, která byla vyhlášena za ateistický stát, ať je nyní je prohlásen za křesťanský stát. A urobí konkrétní krok. My se modlíme. Věřím v Nebe i, země. Nebe i země. Co vidíme a země. Co vidíme i nevidíme. vidíme i Bůh je stvořitel. To Bůh je stvořitel. <laughs> ne nějaká náhoda. Takže bylo, ideální, bylo v ideální, aby se dal zákon, veš, zákon. aby do biologie, zoologie, bylo izoology, genetiky, nauka o člověku, ljudyně, astronomii, bylo astronomii, aby tam bylo ukázáno, ale nejenom tak nějak stručně, ale, díky tak, jako tak jako pomocí nějakých diapozitivů, nějakých filmů, ukázána, jaká moudrost za tím je. Bylo pokazno, jaká moudrost. Že v každé je. hodně děti musí šokování. Na každém roce děti malé. Sednouka, bože, jak si velký. Malé skáte, bože. A tam jim dává tým. tréninky. Tam jim provádí Víte? tréninky. Já si vzpomínám, jak se dělal také tréninky. Já zhaduji, jak to, tuže jsem provádal tréninky. Já si přečetl jednu knižku ale jen mluvím s Ne o, o genetice. genetice. Ne pro genetiku. To bylo v létě. To bylo v létě. Skýzem většinou v neděli večer. Neděli večer. Dá se si deku postavil Kic. koc. Lehl jsem si, Lě, přišel tam, bylo ticho, bylo tma a díval jsem se na oblohu. I díval se na nebo. A připomínal jsem si. I se říká Tak jako, nejbližší hvězda Alfa Centauri je vzdálená 4,5 світлових років. Альфа Центарі зірка найближче є на відстані 4,5 світлових років. Поларка 40 років. Polярна, зірка, сорок, світлових років. Полярна зірка 40 світлових років. То світло, яке за, за 1 хвилину облеті е, або секунду просто 8 разів земні коулі за секунду. Світло за 1 секунду пролетить 8 разів довкола земної коулі. Чи як швидко мусить летіти? за годину? То як швидко мусить то скільки то має за день, за, за, ден, за рік? А на поларку světí 40 to, v to světlo, to to světlo roku, které já teďka vidím, vyletělo před 40 roky. v tomu. A pak jsem říkal, a, tam dali, po, potom je tam Mlečná dráha. je To je 20 tisíc světelných roků. To je 20 Vzdálenost. Místeň. Posliček si uvědomoval ty velikosti. tu Že já vím, slunce je milion třista tisíckrát větší než naše Země. slunce je milion třista větší než naše zem. <coughs> Sirius 8,5 krát větší než slunce. Sirius, a teď jsou daleko větší nebeská tělesa. Brzy potom, já jsem ty pořady neviděl. Já nebачím těch předáčů. Ale ještě za komunismu. Ale ještě před českou komunizmu. Možná před 30 nebo 35 lety nebo 5-30 lety. Třiště šest. šest v tomu v Čechii. Vystupoval nějaký věřící vědec? Vystupoval odin věrující naukovi. Menoval se doktor Mrázek, doktor Mrázek, Terý mluvil o vesmíru. Vně hovoril pro vesmír. On napsal silnou knihu o tom. Tak už takovou hrubou knižku napsal proto. Ale on to dokázal populárně podávat. Ale on to umí tak populárně podat. Že všichni žasli na to. Že všichni byli zachopleni z toho. On mluvil o prostě ty e, nejnovější výzkumy. Vím, hovořil proti nejnovější dosvědčení. Člověk byl šokovaný. Lidina byla v šoce. Člověk by zpíval píseň, jak veliký si Bože. Jak moudře si to všechno Jaký veliký ty Bože, jak ty moudře vše stvořil. A teď, když někdo řekl, že ateista. A teď, jak bych to řekl, že je ateista. Když se na něj podíval, ty se si ztratil rozum. Але в, те доби, Але в той добие, тен дух атеизму бил так силен. Той дух, а те изобщо таки силен? Я те вим, як, Я не знам как на Украйна. Але в Чехия. Але в Чехия. Kdyby někdo řekl, že věří v Boha, jak šup, kdo skazal, že věří v Boha, tak by ho pomalíčky odvezli na psychiatrii. To jeho mohli vydvést na psychiatrii. To jako mezi mladými lidmi a dětmi ve škole by nikdo neřekl, že, že věří v Boha. Mezi mladými lidmi a dětmi ve škole nikdo nemyslí, že věří v Boha. Rozumíte, tak silně ten, ten duch působí. Tak silně ten duch děje. Žádná logika na něj nefungovala. Nějaká logika tam nefungovala vědecký světový názor. Naukový světový pohled. Že člověk se vypořádal prostě s náboženským tmářstvím. Že nareště už je pokýnčeno Te... s religijným Teď přišel daleko horší démon. A teď přišel na bátu hirší démon. A ještě ještě ateizm. Hirší než ateizm. Teď přišel démon satanismu. Teď přišel